Hradcu, Hradeckým. A teďka jsme šli ještě na vínko, do parčíku, potom se přesuneme ještě do skateparku a potom půjdeme na Majáles a přineseme vám určitě nějakou reportáž. Uděláme reportáž ze skateparku a z Majálesu. Teďka hráli Memphis, Hradecká kapela a teďka UDGčka ještě. A teď nevím, co hraje, ale můžete se těšit. A ještě budeme měřit lidem, kolik mají promile, protože jsme koupili nový alkohol tester, tak jestli s námi budou chtít točit, tak je natočíme. Tak zatím. Čau. Tak, jaký to je vevnitř na Majálesu? Dobrý. Co kapely? Dobrý. Podle no, očekávání? No na těch, co tam byli, jak se jmenuje? UDG? UDG. Byli jste? A no, co tam jsi. Pak bylo? Pak nevím, pak jsme šli jinam. Takže jste si jaký? Na nějaký, no jasně, na nějaký. Na nějaký užlaný holky na druhou skate. To jsou ty Sweet Zone. No. Jsme v Hradeckém skateparku, vole, a podívej se, jaký tady jezdí lidi. Ty vole, sami ty nejvši. A tady nějaký holky se přišli podívat na skatey, ale asi si spletli Black Sabbath. Tam jde kecá, místo toho, aby jezdili, jdi tam někdy vrazit. Tak jezděte, kluci, asi ne. Tam jde někdy vrazit. Tady zabíráte místo trochu. Jezdíme. Ne, byste jet jezdíme, trochu. Jezdíme. Tak se to tam je zasraz, tak máme trochu jezdit nějaký triky, ne? Tak taky bych si mohla jít do skateparku zaplatit vstup, abych si tady se někým kecala. Na rampě. No dobrý. Koukej, bo tam něco ukáže. To vypadají drsný. Koukej, pak jsou tam. Jo, už jedou. No, tak co? Nějaký trik? Tady holky jsou asi lepičky. Ty vole, postavili se na přední, dobrý. Protože se trochu oblejzají. Počkej, já chci spíš, že tady to kluka. Kde jsou ty? Tady ten týpek se postavil na přední kolo. Pak voděš. Takže nemáš žádnou oblíbenou z tady těch, které tady jsou? No, to neznám. Ne? Terka to vypila celý. Tady je moje kapela. Takže dáme, že jste a bavíš se? Jo, tady je moje kapela. Tak, výborně. A zábava. Získává šestovek. Jak se ti tady líbí dneska? Úžasně! A na jakou jsi přišel kapelu? Na Činasky. A už hráli? Ještě ne. A čekáš na ně teda? Jistě. A půjdeš do kotle hnedka dopředu? Jistě. Tak to... Samozřejmě, doufám, že tam budete vy. No. Ahoj, takže... Otázku předem nejdřív. Na jakou kapelu jsi dneska přišel? Takže na všechny, cože? Až vyhodně. Za 200 jdu na všechno, ne? Jo. No jasně. A co se ti nejvíc líbí, ale? Vypsaná fixa. Ta už byla, ale. Ta už byla, to jsi propásnul. Jak? Ne, já jsem přišel ve 2 hodiny, jako sorry, ale... Že jsi na ní byl. Samo. A máš se rád? Ne. To je škoda. Nazdar. Nazdar. Netoč mě, proč, pro boha? Jak se ti tady líbí? No jako můžu ti říct. Dobrý. Hodně křič. A na jakou jsi přišla kapelu? Na všechny. A nějaká oblíbená? No tak UDGčka samozřejmě, že jo. Ty už hráli. Zvířat a Činasky nakonec. Jo, tak čau. Se vás zeptá.
Jo, já už jsem vypadla. Na jakou kapelu se těšíte nejvíc dneska? Na co? Na jakou kapelu? Na co jste dneska přišli nejvíc, jakože? Austrin. No, ty tady nejsou, Austrin, ale. Austrin tady nejsou. Ty byli před dvouma rokama na Rockfor. Byla jsem na nich. Já ne, přišel jsem. On taky. Takže jinak na nic, jako. My se těšíme. Ale my jsme přišli kvůli vám, my jsme vás viděli. To chápu, my jsme mrtě slavní. Neměli se Žičku, jak jsme si za vámo. Takže se těšíte na UDG, a ještě na nás, a ještě na co? Na Single X. To už byli. UDG byli taky. Single X ještě nebyli. Se nemám na co těšit, už máme pom, už jenom bylo Skyline. Aha. Teď bylo Skyline. Jste ožralí? Všichni tři? Kdo je nejvíc vás ožralý? Ani jeden, my pijem pito jenom. Jedem autem. Vy jste střízlivý? Ano. Takže nejste ožralí? Jsem taky tebe. Ne, to jo, jste ožralí. Já jo, klidně na to časem, já něco tady stydím, já jsem ožrala. Mám 0,19. Já mám taky 0,19. Počím to. Nebučím, rychlý prachy. Nebučím, promiň. Okay, za kolik ukážete prsa? Za 0,0. Za 0,19. To mám? Za 19 tisíc. To nemám. Jak se ti tady líbí? Líbí. A na kterou kapelu jsi přišel hlavně? Single X. Single X. A ty? Já jsem přišel na Charlie Strait. A ty? Já na vypsanou fixu. A byla dobrá? Výborná byla. A byl v kotli? Jo, byl. A bylo to tam tvrdý? Bylo to tam nejlepší. A ještě já se zeptám, můžu se ještě zeptat vás dvou? Jasně. Líbí se vám Janča? Ano. Líbí se nám Janča? Je to Kunda? Ano. Tak, a vidíš. A co ty na to řekne? Ty ses nějak nevyjádřil. Já jsem... Takže, co? Jasně. Jana, dobrá, ne? Jako. Můžete se soudit, já už mám... A tobě se líbí Jana. Kunda ne. A díky. Děláte tady sekuriťáka a vyhodil jste nějaký lidi už? Ano. A proč jste je vyhodil? Protože byli podnapilí. A to se vyhazují lidi, když jsou podnapilí. Tesla to. Jasný. A baví vás to, nebo to děláte pro peníze? Obojí. Obojí. Někdo to dělat musí. A tak vy tady jenom hlídáte lidi, co odcházejí, ne? Teď momentálně ano, jinak vlastně. Tady, tak to není moc taková práce. No tak práce. Chcete? Můžeš si to zkusit. Jo. To bych chtěl vidět. Jo? Na jakou jsi přišel kapelu, jak se ti tady líbí? Já jsem přišel na Krištofy a pak jsem zjistil, že tady, že tady nehrajou. Takže jsi nasranej. Takže jo, no. Tak co budeš dělat? Půjdeš domů? Ne, no, půjdu domů a půjdu si je pustit. A takže se ti tady nelíbí? Ale tak jako líbí, no. A co se ti tady líbí? Mně se tady líbí... Máš rozhovor jako nejlepší brankář, no, musím dělat. Tak. A... Nejlepší brankář, jo, oni se mě ptají na angažmá na příští sezonu a já prostě, já furt nevím. Nejdeš do té Ameriky nebo nejdeš? Nejdu, já tam dali malo. Čau. Takže tak. Čau. Čau, jak se ti líbí? Byl jsi už uvnitř? No, nebyl. Máš Okupuj nás? Ne. Určitě jo. Na jakou kapelu ses nejvíc těšil? Na žádnou. Na žádnou. Do Mekáče se těším. Jo, ty nemáš to? Tak to já si nešel s Lama Jales. Jaký typ holek se ti líbí? Nevím. Můžeš mluvit trochu nahlas, prosím? Ne, máš to zasílit. A jaký typ holek se ti líbí? Nebo kluků, já nevím. Já nevím, něco jako já. Něco jako ty, takže kluci radši. No jo, určitě. To jsme chtěli slyšet. Můžeš se tě zeptat? Jaký holky se ti líbí? Hezký. A to jsou jaký? Já nevím. Tak třeba blondýna, bruneta, je ti to jedno? Ne, je to jedno. A hledáš tady nějakou holku? Tak vzhledem k tomu, že jsem z Brna, tak ani moc ne. A co tady děláš, když jsi z Brna? Přijel jsem za bratrem. Aha. Takže na holky ne. A nepřijel jsi na holky. Ne. Aha. A ty? Já tak. Přijel jsi na holky? Ne. Palit holky? Ne. Takže jenom za muzikou? A jaký máš rád holky? Ne, tak... hnědovlásky. A tlustý? Ne. Hubený. Hubený hnědovlásky. Jaký holky se vám líbí? No, jako jste, víš? Jste... A vy jste sem přišli balit nějaký holky? No, samozřejmě. Takový jako jste. A chceš je zbalit?
chtěl bych. Jestli bych mohl na tyhle nohy. A jak bys to udělal? Asi na tyhle nohy bych chtěl. To by se mě asi nezbalil. Ne. A jak bys mě balil? Co bys mi řekl? Asi bych ti řekl, jestli bys nešel na ten hustý bramborák, co tady je. A? Hrozně dobrý bramborák. Já bych šla, jo. Tady ten bramborák je hrozně hnusný, jo. Aha, tak dík, no. Ale kdybyste chtěl, je, tak jako, ne, to je jako v pohodě, to mi nechce nic koupit. Zmátil tě někdy někdo? Jo, párkrát, jo. A důvod? Protože nemám rád Pardubice. Ale bylo jich moc. To jo, a pět už si jich sám nedám. A chtěl tě někdy někdo znásilnit? Co ne? Mě jedno. Takové oblíbené polohy. Ale... Tak jaký máš oblíbené polohy? No, tak jako všechno asi, jo. A nejoblíbenější? Nemám nejoblíbenější, já všechno rád sejím. Tyho týpek má asi dobrýho onsla dále. Co si jde pro cukroví? Hele, odloď se týko. Počkej, hele, teďka budou odcházet za mnoho. Někdo tě zmátil? Ježiš, my jsme mají boba. To má namalovaný. Někdo ho zmátil? Oni se poprali mezi sebou, že jo? Už jste byli na Majálesu? No. A jak se vám tam líbilo? Na jakou kapelu jste přišli? Na Epsonu. My taky. Koš nestačí.